Nejen chod školy, farnosti a jednotlivých institucí v Dolních Bojanovicích pozastavil nouzový stav vyhlášený kvůli pandemii koronaviru. Na chvíli proměnil tvář celé obce. Jak ovlivnil podobu výuky na zdejší základní škole, nám hned v úvodu reportáže prozradil ředitel Martin Maňas. My jsme se sami učili ten chod školy, ten jiný chod školy, co s ním. Takže jsme měnili systém a řád výuky a vzdělávání, takže ovlivnilo. Ale zpětně teď na konci června můžu říct, že to nevlivnilo tak zásadním způsobem a škola fungovala. Nejhorší bylo, že ti učitelé ztratili ten každodenní přímý kontakt se svými žáky a doufám, že tomu bylo i opačně, že i žáci bohužel ztratili ten kontakt se svými učiteli, hlavně na prvním stupni si myslím, že to bylo znatelné. Dalším takovou nevýhodou bylo, že se část těch školních povinností přenesla na rodiče, což bylo pro ně určitě časově, energeticky i psychicky náročné, ale myslím si, že to zvládli velmi dobře. Kdybych měl říct ty klady, tak já si myslím, že největším kladem bylo, že ti žáci vlastně dostali větší samostatnost a odpovědnost ke svému vzdělávání. Takže to byla pro ně nová věc a ten systém naší výuky, který jsme zvolili, to ověření, jestli byl správný, dokazuje úspěšnost na přijímací zkoušky, kdy teď máme výsledky čerstvé a jsme velmi spokojení, že v podstatě kromě jedné žákyně jsou všichni přijatí na střední školu hned v prvním kole, 5 žáků z 5 na gymnázium, takže to je velký úspěch. Odezvy dětí na online výuku byly různorodé. Myslím si, že nejvíc chyběl dětem ti kamarádi a takový ten školní život. Druhý stupeň tento bral asi tak trošku s větší rezervou. Myslím si, že se už těšili na zahájení té normální klasické prezenční výuky a to dokladuje i fakt, že zhruba 80% našich žáků se nám vrátilo, když mohli dobrovolně se teď od května vrátit, tak se vrátili, což jsme rádi. O tom, jaká byla tato výjimečná situace z pohledu starostky, nám pověděla Eva Reichmanová. My jsme se ještě jako v rámci ORP Hodonín sešli hnedka v úvodu, než se vyhlásil nouzový stav a bavili jsme se, co teda jako v této věci dělat, jak postupovat. Bylo nám řečeno, že každý starosta se má o svou obec postarat. Takže jsem zajistila materiál na šití roušek, oslovili jsme tady místní naše švarleny a samozřejmě přihlásili se i dobrovolníci. Takže takto jsme zajistili vlastně roušky pro naše obyvatele, hlavně pro seniory, ty to byly k dispozici. Potom chtěla bych moc poděkovat, když mám tu možnost, panu starostovi ze Starého Podborova, který i pro okolní obce, nejenom pro nás, zajistil dezinfekční prostředek. Takže tyto dezinfekce jsme potom i s panem místostarostou distribuovali vlastně na tady ty veřejné místa, které jsme potřebovali zajistit do školy, do obchodu, především na poštu, lékařům, našim lékařům, pečovatelkám charity, které vlastně poskytují služby i v domácnostech, kdo z občanů chtěl, tak si se mohl proto přijít. Konkrétně co se týká chodu obecního úřadu, tak tam jsme postupovali souladu s nařízením ministerstva zdravotnictví a vlády. Měli jsme částečně omezené provozy pondělky, středy jenom vždycky 3 hodiny pro veřejnost na vyřízení nutných záležitostí. Tato nelehká doba probudila v místních velkou sounáležitost, která se projevila mimo jiné také v počtu dobrovolníků, kteří chtěli pomoci s chodem nutných záležitostí. Co asi nejvíce lidem chybilo, tak právě ta společná pospolitost, jo, kdo třeba hlavně teda těm osamělým lidem a třeba konkrétně pro Dolní Bojanovice, takže jsme se nemohli ani scházet na bohoslužbách a třeba Velikonoce byly naprosto jinak svým způsobem výjimečně prožité. Chtěla bych jim poděkovat občanům všem, že se taky i chovali velmi zodpovědně. My jsme měli, myslím, že to byl druhý z případů právě tady toho koronaviru u nás v obci v rámci okresu. A tak opravdu, jakože všichni se chovali zodpovědně, nosili roušky, tady ty dezinfekce, rukavice v obchodech. Chtěla bych vyzvednout všechny teda švarleny, co nám pomáhali vlastně se šitím roušek. Všem obecním zaměstnancům, kteří právě zajišťovali ty nákupy. Určitě firmě Ton Studio Reichmann, která zajišťovala přenosy bohoslužeb v průběhu celého toho nouzového stavu na profesionální úrovni. Všem, kteří nám svou pomoc nabídli, kteří se chovali zodpovědně i firmám, které nepropouštěly své zaměstnance a kteří obstáli tady v této krizi. Určitě otci Petrovi Karasovi, který se snažil tady to naše společenství, ať už farně a celkově za obec, vlastně nás pozbuzovat svými kázněmi právě při těch přímých přenosech a byla tam opravdu obrovská sledovanost, kolem, já nevím, 1200 lidí. Takže bylo vidět, že zafungovaly ty nové technologie. Velké poděkování panu řediteli školy, který s námi spolupracoval. My jsme se vlastně 2x sešli jako krizový štáb, kdy jsme řešili právě i uzavírání mateřské školy, řešení vlastně školní jídelny, která vaří pro cizí strávníky. Takže jeden čas jsme museli úplně uzavřít, než se pořídili jednorázové menuboxy, do kterých se ta strava vydávala našim hasičům.
dál lidem v první linii, takže to jsou všichni, kteří poskytovali zdravotní péči, naši lékaři, pečovatelky, charity, úplně snad nejvíc prodavačům, prodavačkám, jo, kteří denně byli vlastně v kontaktu a museli za těch zpřísněných podmínek v rouškách vlastně denně pracovat. Koronavirová krize ovlivnila také veškeré společenské a kulturní aktivity. Zrovna to bylo v době, kdy jsme měli jarní hudební festival, takže stihli jsme akorát vlastně první koncert a ty další už jsme pak v souvislosti s těmi nařízeními museli zrušit. I velikonoční výstavu, to samé vlastně i spolky, co chtěli dělat různé výstavy vín. Takže toto všechno nás tak všechny jakoby od sebe izolovalo. Co bylo pak ještě takové smutné svým způsobem, že jsme se nemohli rozloučit s našimi spoluobčany, kteří teda zemřeli. Byla to i nejstarší občanka Dolní Bojanovic, tetička Růžena Komosná, hodně známá, tak jako představitelka obce jsem tam teda byla na tom pohřbu a bylo taky zajímavé vidět třeba i, bylo tam pár, opravdu jenom pár krojovaných, protože ona celý život zasvětila krojům a vlastně písničce a tady tomu folkloru. A vidět je v rouškách, v kroji. Byly to takové opravdu výjimečné situace. Zásadní dopad měla tato nezvyklá situace také na spoustu podnikatelů. Vzhledem k tomu, že převážná část našich příjmů plyne z kulturních akcí, což je ozvučení, osvětlení a video a podobné činnosti navázané na festivaly, tak díky tomu, že byly festivaly zrušeny, tak v podstatě jsme skončili bez práce, protože naše sezona, hlavní sezona, a to nejenom u nás, ale u všech podobných firm, začíná někdy v začátkem května nebo v polovině května a končí v září. Pak už se všechno stěhuje dovnitř, do objektů, do budov, do kulturáku, kde ty akce sice probíhají nějaké, ale už jsou to akce v mnohem menším rozsahu. Takže ty letní akce, letní festivaly mohutné, ty jsou pro nás takové docela jako živobytí jižně. No a když byly všechny zrušené na letošní rok, co vám zatím informace, tak do konce srpna nic takového nebude, září je s otazníkem. No ale i kdyby září proběhlo nějak, tak nám to samozřejmě zaplať pánu za to, ono to nějak pomůže, no ale další velké akce budou za rok ve květnu, takže je to docela těžký rok. Vyhlášením nouzového stavu se s okamžitou platností zrušily veškeré kulturní a sportovní akce. Na to se nedá připravit v podstatě. My samozřejmě každý rozumný hospodář má nějakou rezervu, to samozřejmě máme i my, nebo měli jsme, protože říkám, sezona nám začíná někdy na jaře, takže do té doby jsme nějak připraveni vydržet přes tu zimu. No, ale aby jsme měli zásobu na rok dopředu, to asi málo která firma má, aby mohli žít rok z ničeho. Jo, takže to v tento směru je to. A navíc si pamatuju přesně to období, kdy jsme v tom březnu jsme odehráli v Hodoníně velký ples sportovců jednu sobotu a za týden na to jsme měli další dva plesy, pátek, sobota, dvoudenní akce. A ve středu mezi tím to utěli, takže vlastně z ničeho nic, v podstatě z dne na den jsme přišli o zakázky. Na závěr bych chtěl říct, že doufám, že zlé časy koronavirové pominou a že se k nám muzika a kultura zase vrátí a že to tady zase u nás ožije. A držím palce nám všem.